Pustí zápasový. Jo. Jo. Tak, a schválně si se přestěhuje Plamínek. To šuru musíme... To mi děje misku. By to byl... Pak ti tady dáš ten kuchel. Hezky, jo, přišla. Kuba, přišla nám. Ještě to jedu. Moje mamka má podobný foťák, jenom ten, jenom celý šedej. Aha. Ještě bude. Tak a ta poslední, ta se nezapálí, protože není propojená, vidíš? To už nejde. Tak. No, tahle ta ještě půjde, no. Tak. Tak a... Můžu takhle spojit? Dobrý den. Můžeš. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Zdravíme, ne? Můžeme se zdravte, kluci. Týden. Ty, Bašku a vy dva. Já se ještě na tom hledu. Bacha to by. Pozor, věc kavulka. Tak se to nepropojilo. To tak zkus zapálit ještě. Já nevím jakou. Kdo chce si hrát babu? Já. Ne, nehoupejte s tím. Tak jdeme. Tak zkuste tady tu. Jo. Ale to je drát. To je to odrolený. No, není to sranda. Se chytli. No výborně, teď už pálej dvě. Hezky. Si můžeš zapálit třeba naši. Ne, ale jako tu dolů, jak si to zase... Tak si to zvolám. Hezky. Oh. Už mám tady dvě. Už jsou tři? Krása. Krásný. To jsem dělala tu hlubu. Aha. Ježiš, ten druhý. Nehoupej s tím. Tenčka točí. Okay, a možná, že se výborně a přehodil, přešlo to i na druhou, na další. To je dobře. Aha, dobře.